Krásný energický den. Je vůbec možné, aby česká a evropská energetika byly postaveny výhradně na slunci a větru? A o tom si dneska budeme povídat s Fakty o klimatu, s zakladatelem Ondrášem a s kolegou Janem. Ondráši, Jane, v rámci Fakt o klimatu, vy jste připravili takovou krásnou infografiku, která ukazuje, jak nám vyráběly solární elektrárny, respektive větrné elektrárny v roce 2021. A je vůbec možné, že bychom se někdy historicky do budoucna dostali do bodu, kdy máme použít tyhle ty dva nestálé zdroje a jedeme z nich jako celá republika, respektive celá Evropa? Ta odpověď na tu otázku není jednoduché ano nebo ne, to bychom kvůli tomu nenatáčeli epizodu, takže pojďme se rozborem té otázky, co to všechno znamená, jaké to má omezení a co to může znamenat pro třeba strategii instalace obnovitelných zdrojů. Pojďme se tím zabývat celou tuto epizodu. A tím, jak jsi to položil, tak ta odpověď samozřejmě ne, jako pouze... My nemůžeme to postavit pouze na slunci a větru, potřebujeme jako další řešení k tomu, který pokryjou výkyvy ve výrobě ze slunce a větru. Tahle grafika vlastně ukazuje, že to jako, přestože jsou tam nějaký sezónní trendy, jo, slunce vyrábí v létě, pozdní jaro nejvíc, vítr vyrábí naopak, přes zimu hodně, tak přes tyhle sezónní trendy jsou tam jako velký výkyvy v jednotlivých dnech. Co nám vlastně ta data říkají za ten loňský rok? Ta data nám říkají, že když se podíváš na rozdíl mezi maximum a minimum u těch dvou technologií, tak to minimum je na úrovni 1-2% toho maxima. To znamená, když máš špatný den a takových dnů jako v roce je určitě víc, tak nevyrobíš skoro nic z těchto technologií. V případě prosince, listopadu, že jo, v případě... Když máš jako vlastně bezvětrný zimní den, tak v podstatě nemáš žádnou výrobu ani z jednoho. Jo, pohybuješ se na úrovni třeba 5% toho, co můžeš vyrobit v maximu, když se ti to počasí sejde a vlastně oba dva ty zdroje vyrábí naplno. A to zní hrozně depresivně. A my se vlastně teď v tomhle díle potřebujeme bavit o tom, dobrý, co se s tím dá dělat. Jak na tomhle postavit energetiku, elektroenergetiku, aby to v součtu fungovalo. A částečně, abychom to jako rozevřeli ten vějíř, o čem je potřeba se bavit. Je potřeba řešit krátkodobé ukládání. Vlastně i tu variaci mezi dnem a nocí nebo mezi jednotlivými dny. I v tom z té grafiky krásně vidíme, že i v létě jsou dny, kdy svítí méně. A kdy jsou vlastně propady v té solární energii. Takže musíme se bavit o krátkodobém ukládání. Potřebujeme se bavit o nějakém sezónním ukládání nebo nějaké vyrovnávání mezi sezónami, zimou a létem. A potřebujeme, a to je to jako jádro, kam bychom to směřovali, to ukotvit v číslech, aby to nebylo jenom povídání si o tom, jako je to moc nebo málo, ale aby jsme věděli, kolik, jo? Jestli to vyjde. Protože čísla musí sedět, jakože že člověk si může vykládat, co chce, ale na konci a spotřebovaná energie a dodaná energie se musí rovnat, protože jinak to celé nebude sedět. Prostě fyziku neukecáme. Takže tam směřujeme. A možná si pojďme rovnou říct, ty dvě největší skepse vzhledem k obnovitelným zdrojům v České republice, se kterými se setkáváme, jsou za prvé, to přece nemůžeme toho tolik nainstalovat, jakože nebude stačit plocha polí, střech, nemůžeme tady mít dostatek větru. Takže jedna skepse je o kapacitě. A druhá skepse je o tom, že přece nefouká a nesvítí vždycky. Co budeme dělat, když? Jo, takže pojďme se odlišit ty dvě otázky. A možná ještě, než se do toho pustíme, tak mě to přišlo dobrý zarámovat jako z ještě většího odstupu, že stavět energetiku výrazně na slunci a větru je jedna z možných strategií. Teď se hodně diskutuje nějaká jaderná renesance v Evropě. Diskutuje se to, že vlastně, a je tady spousta sentimentů v Česku, že možná jsme udělali chybu, možná už jsme měli dávno postavit nějaký další jaderný bloky a teď přece v Česku to jádro to krásně sedí dohromady. Tak jenom to chci zarámovat, že samozřejmě je tady jako alternativa to stavit víc na jádru. K tomuhle v principu nám dochází čas, jádro se staví hrozně dlouho.
To znamená, i kdybychom se teď nakrásně rozhodli, že začneme stavět 6 dalších jaderných bloků nebo něco, co by jako relevantně tomu, co potřebujeme, dávalo smysl, tak to nepostavíme dalších 20 let. A to jsou roky, které nám hrozně budou chybět. A pak jako pragmaticky můžeme hledat nějakou kombinaci mezi těmihle dvěma extrémama, nějaké množství jádra, možná něco přistavět. A to, na co se chceme zaměřit teď v tom povídání, je to slunce a vítr, protože to je ta věc, který my rozumíme jako společnost. Jádro si dokážeme představit, no, postavíme, možná to bude drahý, možná se to spozdí, ale pak to bude vyrábět. Možná to nebude mít čím ukladit, snad není úplně ten zásadní problém, ale samozřejmě člověk neví, co přesně bude za 50 let, kdy to ještě bude běžet. A tím pádem ještě jeden disclaimer, než se podíváme na kapacity. A vlastně se bavíme o možné, řekněme, koncovce, když bych použil šachistickou terminologii. Tak jak jako uhrát tu koncovku dekarbonizace? Protože ten začátek dekarbonizace, to zahájení v šachistické terminologii, jo, je vlastně jednoznačný. My potřebujeme postavit násobně více obnovitelných zdrojů v České republice, než kolik máme teď. Potřebujeme násobně více a můžeme postavit násobně více větru, násobně více slunce. Tohle zahájení je jednoznačný, to je no regret strategy. Aha. Ale ta zajímavá otázka začne být, co dělat, když už budeme mít dostatek postaveno a budeme chtít dekarbonizovat vlastně na tu úplnou nulu. A tam to bude nějaká kombinace obnovitelných zdrojů a jádra a samozřejmě baterií nebo nějakých jako zálohovacích technologií. Tak jo? Pojďme se do toho pustit. Otázka kapacit. Můžeme postavit dost slunce a větru? Tady asi úplně nejstručnější odpověď by byla ano a ne. Ano na slunce, ne na vítr. Když k tomu přidám ještě jednu další větu, my ty kapacity v obou těch zdrojích můžeme jako znásobit. Ve slunci 50krát klidně, ve větru. A teď mluvím o potenciálu území. Můžeme mít 50krát větší instalovaný výkon, než máme dnes. Jo, a ono se to těžko, k tomu se dostaneme jako k těm limitům. Ve větru to je třeba 30krát víc a o moc víc už se nedostaneme. Ale pořád je to 30krát hodně. A vlastně to, že ty čísla jsou takhle vysoký, vlastně znamená, že my máme strašně málo instalováno, jak v soláru, tak ve větru. A Česká republika v tom strašně zaostává. Čína má v přepočtu na obyvatele už teď 2krát víc solárů. Takže v přepočtu na obyvatele. V přepočtu na obyvatele. Samozřejmě, že jich má násobně víc, protože je větší. Ale Česká republika má v přepočtu na obyvatele asi 200 W instalovaného solárního výkonu. Čína asi 450 a Čína plánuje do roku 2025, to znamená za 3 roky, zdvojnásobit. A tam je ten vývoj obrovský a my vlastně v nějakém smyslu zaostáváme v tomhle. Tady mně přijde vlastně užitečný se nebavit ani tak o instalovaném výkonu, protože to je zavádějící. Protože samozřejmě to slunce nevyrábí furt, ani vítr nevyrábí furt. A přijde mně jako užitečnější se bavit v terawatt hodinách elektřiny, který z toho zdroje dokážeme vytáhnout. Jenom na zarámování dnešní spotřeba je okolo 70, roční spotřeba je okolo 70 terawatt hodin v České republice. S tím, že jak bude pokračovat dekarbonizace, tak vlastně jedna ze snadných cest, jak dekarbonizovat spoustu naší činnosti, je elektrifikace, nakonec elektroauta. Jasný vidět. Takže i přes energetické úspory ta spotřeba bude velmi pravděpodobně stoupat. Jsou různý scénáře, ale pro jednoduchost řekněme 100 nebo 125 terawatt hodin za rok může být to, co budeme potřebovat za 30 let v roce 2050. Tak, ze slunce vyrábíme letos ročně asi 2 terawatt hodiny. A technický potenciál slunce na střechách by mohl být někde kolem 9-10 terawatt hodin. Takže samozřejmě ty střechy, pokud bychom se omezili slunce pouze na střechy, tak to omezený, je to málo. Je to omezený a nebude to stačit. Ale střechy v České republice je jako velmi malá plocha. A když začneme započítávat agrivoltaiku, tedy kombinaci zemědělství, využití zemědělské půdy pro pěstování a produkci elektřiny, tak se můžeme dostat k vysokým stovkám či tisícům terawatt hodin ročně. Jinak řečeno, pro instalaci solárních elektráren
v Česku není jednoznačný jasný limit. Je to o tom, kolik si řekneme, že má ekonomický smysl, kolik si řekneme, že se vyplatí zemědělcům jako mít tu kombinovanou produkci. A možná o tom, jestli budeme chtít na soláry využít brownfieldy, opuštěné doly, vlastně tu jinak nevyužívanou půdu. Zatopené doly, že? Tak. Vodní, jako fotovoltaika na vodní ploše. A tam je to vždycky nějaký trade-off, jo. Ale tam ten jednoznačný limit tady není na... Kdybychom vzali ty pole, které máme pokryty řepkou, a postavili na nich soláry. A neříkám, že to máme udělat, ale jenom abychom si to dali do perspektivy. Ještě to omez. I kdybychom vzali jenom pole, které jsou zakryté řepkou, která se používá na biodiesel. Ještě řepka se používá na spoustu dalších věcí, ale jenom to omezme na ten biodiesel. Což je polovina těch polí zhruba, rámcově. Jestli se nepletu, je kolem 1,5% území Česka. Kdybychom to zastavili panelama na husto, tak vyrobíme o polovinu víc, než je ta cílová spotřeba, čili třeba 150 terawatthodin nebo víc. Kdybychom nešli na to řepková pole, ale třeba máme zase liniové stavby, že mohli bychom zastřešit dálnice. Jo, ale to je vlastně jenom jako na ilustraci toho, že toho území je potřeba relativně málo. Samozřejmě lidi na to budou, jako lidi nejsou nadšení z řepkových polí, tak ani by nebyli nadšení z polí zakrytých a nejsou nadšení z polí zakrytých fotovoltaikou, ale jako ty územní limity jsou malý. A vlastně ještě, abych to dokreslil, mi přijde, že ve chvíli, kdy člověk chce říct, že na to tady není potenciál, tak si nakreslí pravidla hry, jak se mu to vyhovuje. A třeba řekne, no tak jenom na střechy. A pak řekne, no tak na střechách jenom 9 terawatthodin, je to málo, tak musíme prostě postavit jádro, nebo musíme tady pálit uhlí. Ale vlastně záleží na té kreativitě toho, jako dobrý, a jaký území teda vlastně si povolíme. Pokud na sebe budeme přísní, tak dojdeme k tomu, že toho je málo. Když na sebe nebudeme přísní, tak dojdeme k tomu, že toho potenciálu je dost. A ty limitace tudíž nejsou jako územní plocha, ale jsou úplně jinačí. Integrace do sítě, vyrovnávání, spousta problémů, kterým se dostaneme. U větru je to jako trochu jinačí. Tam se ta technologie taky hodně vyvíjí. Mi přijde jako dobrý doplnit, že u toho slunce ta efektivita těch panelů se jako trošičku posouvá, ale vlastně málo u těch jako mainstreamových technologií, které jsou tady na trhu už posledních jako 10-20 let, tak ten hlavní posun není, že by se zvýšila jako efektivita, ale ty posuny jsou jinde, jako jak to vydrží, jak je to levný vyrobit a tak dále. U toho větru ta technologie se jako vyvíjí dost rychle ve smyslu, staví se mnohem vyšší turbíny, než se stavily před 10 rokama. Takže ty jako dnešní odhady jsou nutně jako omezený dnešníma technologiema a nebudu se pouštět do spekulací, co třeba vymyslíme jako něco, co dokáže harvestovat tu větrnou energii i v těch místech, které teď považujeme za málo větrný. Ale každopádně se s dnešním pochopením ty limity jsou jako někde hluboko pod 70 terawatthodinama za rok. Když připomenu, ta cílová spotřeba 125, řekněme. 79 hodin je jako odhad úplně technického potenciálu. Když si představíš všechny území, kde dost fouká a který jako vyhovují, že nejsou chráněný, že nejsou blízko vesnic. A teď ty všechny území bys nahusto obsadil větrníkama, tak dostaneš okolo těch 70 terawatthodin za rok. A pak se můžeme ještě hádat, možná to není dost nahusto, možná by to šli za víc hustě, ale jako to je číslo pro představu. Ale tohle určitě nepostavíme. No, přesně tak, realisticky si můžeme říct, že postavíme něco mezi třeba 10, 20, teda odhodíme na mazara. Ale není to zas úplně jako šílený zelený sen. Když se podíváš na jižní Německo, který je jako větrnost po větrností podobný jako Česko, ještě z toho vymeš Bavorsko, který je specifický, protože tam to jako naráží na politický odpor vládnoucí CSU. A podíváš se na hustotu těch větrníků na kilometr čtvereční a přeškáloval bys to na Českou republiku, tak se dostaneš k číslu velmi podobnému těch 20. Takže to není jako něco, co někdy v budoucnu možná nějaká země na světě zvládne. Německo to zvládá dneska, jižní část Německa. Takže můžeme, ta odpověď na otázku, můžeme v Česku postavit dostatek obnovitelných zdrojů na to, abychom pokryli tu spotřebu? A docela určitě ano. A jde o to najít vhodná místa,
a vhodnou kombinaci množství slunce, množství větru. U toho slunce ten faktor, který můžeme násobit současnou spotřebu, je vysoký. Můžeme jít klidně na desetinásobky spotřeby, ne, produkce. U větru vlastně taky, ale u větru je to tím, že máme tak málo postaveného větru, že vlastně jako... Tam není co násobit. Není co násobit, jo? Tam bychom měli postavit výrazně. Ale přijde mi důležité si pamatovat, že to u toho větru je to jako prakticky limitovaný. Ano. A například z větru těžko pokryjeme polovinu naší budoucí spotřeby. Ano. Jo, třetinu třeba, jo, čtvrtinu, polovinu, spíš ne. A k tomu se dostaneme, to bude jako důležitý v té diskuzi dál. Druhá otázka tím pádem je, jak to udělat s proměnlivostí těchto zdrojů. To jsme zpátky u toho, té infografiky, že jo? A myslím, že to si volá po nějaké statistice. Že? Jeně už tady zmiňoval, že když je špatný den, tak produkce solárů nebo větru je v jednotkách procent té maximální produkce. Toho ročního maxima. Toho zase maximálního dne, jako když se podíváš na poměr mezi nejhorším a nejlepším dnem. Tak. A ty minimum je, nemáme vyznačený v grafice, ale jsou to ty dny, kdy nefouká, nesvítí. A je vidět, že takové dny prostě přicházejí. A my tím pádem musíme řešit skrze zálohy nebo nějaké skladování energie, co uděláme v tyto špatné dny, protože nemůžeme si dovolit říct, hele, továrny nevyrábějte, domácnosti nespotřebovávejte. To je vlastně ta otázka. A je to jako velmi relevantní otázka všech odpůrců obnovitelných zdrojů a tím pádem je potřeba na ní umět dobře odpovědět, anebo říct, že tu odpověď nemáme. Ale jakkoliv, když bych to nastínil, tak ta odpověď není jednoduchá, jako jo, to se udělá takhle. Tak si myslím, že ta odpověď existuje. Pojďme se na to podívat. Tady jako nastíníme čtyři obecné řešení s tou variabilitou. A první je jednoduchá. Import, postavit víc interkonektorů, jako vlastně líp propojit Evropu, protože když máš větší území, tak tam ty jako náhodné variace v tom počasí se do určitý míry vyrovnají. Jinak řečeno, málo kdy se stane, že by nefoukalo a nesvítilo zároveň v Česku, zároveň ve Francii, zároveň ve Skandinávii. Takže když budeme mít dobře propojenou Evropu, tak to výrazně pomůže. Není to celé řešení, ale pomůže. A současně je potřeba říct, že tohle je jako těžké řešení, protože to minimálně pro Česko znamená stavby liniových staveb. Německo s tím zápasí už dlouho na ty svoje jako severojižní propojení. To, co se dneska hodně staví, jsou stejnosměrné propojky jako high voltage, direct current. Na moři se to dá jako vlastně docela snadno, protože se prostě natáhne kabel po morském dni. Že UK bude mít asi 8% své spotřeby z Maroka. Bude velké. To uvidíme, jestli bude, ale minimálně je to nějaká vize, ale možnost. Ale vlastně jako to, co tohle otvírá, jsou dlouhé propojení, na kterých jsou relativně nízké ztráty. Jako to, co bylo dřív jako vlastně nemyslitelné. Proto je tam ten stejnosměrný proud. On už to jako ta technologie je stará, to není jako, že by se to vymyslelo před pár lety, ale vlastně to začíná v Evropě jako nabírat nějaký obrátky. Pro Česko je to ale složitý, protože my nemůžeme prostě natáhnout kabel po mořským dně, protože nemáme žádný moře. A to znamená liniové stavby, který jako nejenom, že neumíme stavět, ono jako nikdo v Evropě neumí moc stavět, prostě je to těžký, jako Čína se to jako nadiktujou a je to, ale jako vlastně to přináší spoustu těžkostí, ale stejně mi přijde důležitý na to upozornit. Jako ta cesta není v oddělení a ve vlastní energetické nezávislosti. Pokud chceme stavět na obnovitelných zdrojích, tak ta cesta je jako ve větším propojení. A samozřejmě si musíme vybírat, na kom jsme závislí, s kým se propojíme. Ale jakoby v principu nějaký kabely na sever a na jih, tak aby jsme se dostali k lepšímu větrnému zdroji a lepšímu slunečnímu zdroji, dávají smysl. A tím pádem to volá po energetické strategii celé Evropy, ne jednotlivých států. Hele, pojďme to ještě ukotvit trošku do čísel. Jo. Já myslím, že z toho grafu je poměrně hezky vidět, že zatímco vítr v Česku, to je ta horní část grafu, zatímco vítr v Česku v prvních 5 měsících poměrně výrazně kolísal a bylo tam hodně dní, které byly na úrovni, že ta maximální produkce tam vidíme, že je okolo 5 GWh denně, a byly tam dny, které byly na úrovni desetin gigawatt hodin.
To znamená, fakt to je málo tady v tom. Ale když se podíváme na Evropu, to je ten spodní graf, tak že vidíme, že většina ledna a února produkovala 1000 gigawatt hodin, s tím, že to maximum pro celou Evropu je okolo 2000 gigawatt hodin. Takže pro leden a únor máme většinu dní okolo 1000 gigawatt hodin. A to minimum pro leden a únor je někde kolem těch 500 gigawatt hodin. Dokonce trochu víc. No. A to jako celkový minimum za prvních pět měsíců loňského roku bude někde nad 1/3 té průměrné výroby. Což oproti tomu v Česku je to prostě méně než 1/10. Čili jakoby, řekněme, člověk strojnásobí, ze čtyřnásobí ten výstup v těch úplně špatných dnech. Tohle je jako abstraktní představa. My nikdy tu Evropu nepropojíme tak, abychom ty přebytky roznesli kamkoliv po Evropě. Ale přijím, je to důležité na tohle myslet, že... A je to tady důležitá součást toho řešení. A ono to není řešení jenom pro ty nejhorší dny, ono je to řešení i pro ty docela průměrné dny, kde někde je toho trochu víc, někde je toho trochu méně. A tak si můžeme pomoct. Potřebujeme nějaký krátkodobý storage. Nebo backup. A když vlastně do toho stejného grafu, toho větru, vytáhneme 7denní průměry, tak je to podobný příběh, že jako v České republice se dostáváme někdy na 1/4 průměru. Čili když se podíváte na nejhorší týdenní okno, jako vlastně blbej bezvětrný týden, tak ta výroba není jako na úrovni 1%, ale na úrovni třeba 10% toho maxima, anebo když to vztáhnu k průměru, to je možná jako praktičtější, tak se dostaneme třeba na 1/3. Zatímco v celé Evropě se dostaneme jako řádově na 2/3. Znamená, když pokud dokážeme řešit, a tady mě přijde jako důležitý to propojit, hned to řeknu, že už to je jako relevantní, jo, 2/3, že vlastně blbý týdny v Evropě už ti pokryjou většinu toho, co potřebuješ. To není jako problém. My potřebujeme krátkodobý vyrovnávání, abychom vykryli ty úplně blbý dny, protože se málo stane, že jeden úplně celý blbý. V celé Evropě. Jo. No, nicméně, teď jsme to tak načrtli, jako že to je jednoduchý. A on to není jednoduchý, pokrýt jednodenní výpadek. Když si vezmeme Česko, aby jsme si to dali do nějakých konkrétních čísel, když si vezmeme Česko dneska, tak ta spotřeba v zimním dni, kdy se jako tou elektřinou taky topí hodně, tak je přes 200 gigawatt hodin za den. Když si z toho odečteme jádro, něco, co jako máme nějak garantovaný, tak se dostaneme třeba na 150 gigawatt hodin, který potřebujeme umět vykrýt. Když máme za jeden den. No, když představíte ten bezvětrný, zatažený den, kdy se nevyrobí vůbec nic. A jaký máme teďka, v tuhle chvíli, baterky v uvozovkách k dispozici? Máme přečerpávací elektrárny, které dohromady mají kapacitu necelý 4 gigawatt hodiny. 4 oproti 150. Můžeme postavit další, jednu, dvě, to si myslím, že o tom se v Česku uvažovat dá, ale nebude to... A přesně tak, ale nebude to prostě desetinásobně více. A případně, když začneme stavět, tak to stejně jako projekt taky na 10 let, podobně jak to jádro. Už jenom ta kaskáda v těch bývalých dolech. Jako jenom si spočítat, kolik let se to bude a kolik desítek let se to bude napouštět, protože tam ty vody není prostě dost. Dobrý, tak to je přečerpávací vodní elektrárny, po které máme baterky. Těch jako, to jsou tisíciny gigawatt hodiny dneska. Jako největší úložiště bateriový na světě, současný, a teď to možná řeknu blbě, ale se pohybuje v řádu 2-3 gigawatt hodin. To znamená stejně jako ta naše největší přečerpávačka. To znamená jako ty baterky, jo, každý si přeje, aby to bylo to řešení, ale zatím jsou k tomu hrozně daleko a ten důvod je jednoduchý, je to prostě pořád moc drahý. Pokud vezmete elektřinu zadarmo, uložíte ji do baterek, a tu byste chtěli prodávat na trhu, tak jenom to ošoupání těch baterek, protože oni mají prostě omezený počet cyklů, tak vám tu cenu vystřelí řádově na 250 euro na megawatt hodinu.
což je teda velmi podobná cena tomu, z čeho se dneska vyrábí z plynu, který je šíleně drahý, ale jako furt je to hrozně drahý, jakože to je, že to zatím není dost levný na to, abychom se dostali k těm objemům. Ale tady mě ještě přijde důležitý říct k těm baterkám, že když si, a ty by si to spočítal velmi snadno, jako když si představíš rok 2050, kolik by tak mohlo být elektroaut na silnici? Máš nějaký odhad? No tak v rámci Česka. V rámci Česka. Dneska je na silnicích 8,6 milionů motorových vozidel a z toho je 6,3 milionů spalovacích osobních aut. A tak v té době by to 3 miliony být mohly, že jo, elektromobil. V roce 2050. Možná by to mohlo být i 5 milionů. Jo, 3 až 5. A teď... Jaký jsou baterie v těch autech dneska, nebo co by si myslel? Já bych si počítal, že využitelnou kapacitu budu mít třeba 50 kWh, jeden ten vůz. 50 krát 3 miliony, tak se dostaneš na 150 GWh využitelné kapacity v těch autech, co budou tehdy na silnici. Samozřejmě ne všechno člověk může z toho vytáhnout a taky těm majitelům bude muset příšerně platit ze stejného důvodu, protože jim doničí ty baterie, pokud jako bychom chtěli využívat elektroauta jako zálohování sítě. Ale spíš to ukazuje tu škálu, jakože ten celý průmysl míří k tomu, že takovýhle objemy baterek by mělo být možný vyrobit. Tak potom už jako je představitelný, že podobné objemy nebo třeba třetinový se dají dát do jako grid level storage do té doby. To znamená zase, není to jako celé řešení, ale je to kus toho řešení. A myslím si, že to, co je vidět i z těch čísel poměrně zřetelně, je, že velmi významně můžou přispět jak vodní elektrárny, tak biomasa. A tady pro to vykrývání si myslím, že biomasa má své využití. A možná obzvlášť biometan, protože vlastně tam člověk získává plnou flexibilitu. Jako v bioplynkách vyrobíš bioplyn, typicky jak fungují, že mají nějaký zásobník na plyn a oni to průběžně spalují. To znamená, oni tam nemají jako velkou kapacitu navíc a oni jedou v režimu baseload. Vlastně to vlastně spalují pořád. Ale my tady tohle můžeme proměnit ve chvíli, kdy oni ten bioplyn pročistí na biometan, tak ho můžou natlakovat do běžné plynové sítě a pak vlastně z toho získáváme jako plně flexibilní palivo. To znamená, jenom jako pro představu, kdybychom měli 6 GW paroplynových elektráren, tak ty jsou schopní pokrýt 140 GWh za den. To znamená, pokud jsme schopni je zásobit tím plynem, který je bezemisní ve svém cyklu. Pokud jsme schopni je zásobit plynem, což nejsme, pokud bychom takový elektrárny chtěli provozovat celý rok. Ale pokud jsou to výjimečný dny, tak to vůbec není problém. To znamená, jenom jako abych to zhrnul, jo, jako baterky, přečerpávací voda, jako super, ale bude to trvat desítky let, než se dostanou na škálu, která bude jako relevantní pro tohle. Nicméně my se bavíme o tom koncovém řešení, že jo? Takže jako opravdu bavíme se o tom, jak je to možné postavit, řekněme, po roce 2040 a dá se a má smysl směřovat k tomu, abychom tyto zálohy měli. A tím pádem, aby ty obnovitelné zdroje, tedy vítr a slunce, byly tímto způsobem vykrývány v těch dnech, kdy nesvítí a nefouká. Pojďme dál. A tohle je vlastně nesmírně důležitý. A to je jako správný mix mezi sluncem a větrem. Protože když se podívá, a tohle mimochodem jsou čísla data pro Evropu, pro současnou produkci ze slunce a větru v Evropě, je to stejný, oboje ve stejné škále, to znamená z větru vyrobíme průměrně, a jsou to teda týdenní agregace, čili vyrobíme něco jako 6 terawatthodin za týden z větru a ze slunce ten průměr budou tak 2 terawatthodiny. To znamená, ten poměr výroby současný v Evropě, v Evropské unii mezi sluncem a větrem je 1:3. Vítr jako vyrobí 3x víc než slunce. Když jsem říkal, že mně přijde užitečný se bavit o terawatthodinách, který to dá, tak to je vlastně ta stejná jednotka. Když se podíváme na mix a teď je jedno, kolik instalovaného výkonu k tomu potřebujeme, tak v Evropě se teď vyrobí 3x víc větru, což má skvělou výhodu, že když se podíváme na součet těchto dvou technologií, tak máme celoročně docela vyrovnaný výkon. V Česku je ten poměr naopak. Je to jako 3:1 ve prospěch slunce. To znamená, většinu toho vyrobíme v létě a v zimě nemáme skoro nic. Potřebovali bychom ten poměr otočit, to znamená tady mít 9x víc větru, než máme dneska. A nejenom to, potřebujeme mít tak 30x víc a k tomu ještě násobit to slunce, ale jenom jako
Tohle je vlastně hrozně důležitý, protože když jsme se bavili o tom, jak je těžký vykrýt jeden špatný den, tak teď si představ, že když chceš vykrýt celou špatnou sezónu, jako zimu, kdy prostě z toho slunce nic nevyrobíš, tak to jsou ohromné množství elektřiny, které musíme prostě v tom větru výrazně víc zabrat. Potřebujeme výrazně víc zabrat ve větru. A nebo si můžeme přiznat, no tak my ten vítr vlastně nakonec můžeme importovat. Nakoupíme někde. Ale možná potřebujeme zlepšit jako propojení k Baltskému moři nebo k Severnímu moři, jakože a je to celý jako politická otázka, nakolik chceme být soběstační. Ale myslím si, že je jako dobrý nepustit tu soběstačnost aspoň do té míry, do které můžeme. Ale ještě je to jako důležitý taky vzhledem k tomu, co jsme si říkali v těch limitech, protože v Česku je limit ten vítr. A my jako potřebujeme se dostat blízko k tomu limitu, jaký tady je. Ale my ten zbytek nemůžeme dohonit ze slunce. A nebo můžeme, ale je to elektřina, kterou budeme exportovat nebo jako pracně konvertovat na vodík, nebo spíš draze než pracně. A ten vítr potřebujeme jako dovíst od někud jinut. A nebo prostě zbytek pokrýt jádrem. Ale tady vlastně vzhledem k tomuhle poměru, který jako je vhodný. A ještě vhodnost. No, tady to... Že v té Evropě to se nedá říct, že je to takhle by design, ne? Ale je to tak, že to je současnost. Ne? Ono je to trochu asi by design těch trhů. Jakože to se ti samozřejmě jako finančně vyplatí mít budovat správný mix. Nebo jo, jako pro... On je to různě pokřivený, různýma pokřivený, jakože to není čistě tržní prostředí a teď různý ty dotační nebo jako programy podporující rozvoj obnovitelných zdrojů, některý jsou horší, některý lepší. Ale stejně se to minimálně v tom, jak se to designuje dneska, člověku velmi vyplatí stavět zdroje tak, že vyrábějí ve chvíli, kdy je jich málo. To znamená, ten biznis přirozeně hledá jako... antikorelaci s tím, co teďka současně je. Takže bych neřekl, že to je náhoda. Ono to jako trochu tam ten design tržní bude v tom. Ale rozhodně to není, že by úředník někde řekl a navkázal a tak se stane. Myslím, že ty úřady tomu spíš brání, zejména v Česku. Ten povolovací proces pro větrnou elektrárnu je jeden z velkých limitů pro jejich stavění. To je v podstatě stejná grafika, ale jenom to potřebujeme pojmenovat. Já už jsem se toho dotkl. U toho větru, když jsme se podívali na týdenní agregace přes celou Evropu a říkal jsem, na to minimum je tak asi na 2/3 průměru, takže nám to skoro pokryje to, co potřebujeme. Ale nám vlastně nebrání tu průměrnou výrobu jako naddimenzovat. To znamená, když bychom cílili tak, že ta průměrná výroba za rok je o třetinu víc než ta spotřeba, tak tam se výrazně mění to paradigma, že jo? U těch zdrojů, které nejsou té intermitentní povahy, je vlastně instalujeme tolik s nějakým mírným bufferem, kolik budeme potřebovat. Když to u toho větru a fotovoltaiky, kdy potom ta jakmile jednou získáme všechna povolení a pustíme se do té stavby a vytvoříme tam nějakou páteřní infrastrukturu, tak potom, jestli už jednotkově tam těch panelů dáme 5 000, anebo jich tam dáme 8 000, je v podstatě úplně jedno. Je to jedno až na tu infrastrukturu, která je drahá a člověk potřebuje jako distribuční a přenesovou soustavu na to, ale ano. Potom jak... i třeba u té fotovoltaiky, to, co jsem se dozvěděl teďka nedávno na Intersolaru, je, že se jde na takzvaný overpowering. Že se tam nainstaluje nějaký výkon, ale on se v podstatě, ta špička se tomu uřezává na střídačích. Že on se ani nespracovává ten přebytečný výkon a posouvá se vlastně ta výkonnost do těch ranních a odpoledních hodin. Pokud bychom měli dost propojenou Evropu a zvládli krátkodobý vyrovnávání a trochu naddimenzovali tu výrobu, která se nám stejně nakonec bude hodit, protože z toho uděláme vodík na jiný jako průmyslový odvětví nebo na nákladní auta. No sezónní, ale vlastně já chci říct, že my ani nutně to sezónní ukládání tolik nepotřebujeme, protože vlastně to minimum té spotřeby týdenní můžeme tak zacílit, aby to odpovídalo tomu, co potřebujeme. A pak museli bychom se dívat do detailů, do ekonomiky, jak to bude fungovat, do co zaplatí, jak to bude drahý, kolik bude muset už potom ty zdroje dotovat, aby se to ještě vyplatilo instalovat. A to souvisí s business modelem, kolik vodíků, kolik vlastně jako elektrolyzéry budou ochotní platit za elektřinu, která bude v nadbytku, jestli ta cena bude nulová nebo bude prostě 20 euro, protože vlastně je to dobrý business. Takže to je spousta věcí, které teď přeskakuju, ale vlastně bychom nepotřebovali ani to sezónní vyrovnávání a ten vodík můžeme vyrábět na dopravu a tak dále. Tedy když to jako
zkusím zhrnout tady v tom, tak my vlastně jako se snažíme říct, že složitosti nebo nějaká omezení a mohou být ekonomická, mohou být v dalších částech toho zpracování, ale samotný počasí je něco, co je řešitelný problém. A to, co jsme tady zhrnovali před chvílí, jsou ty čtyři komponenty toho řešení, jakým způsobem s tím pracovat. Propojit Evropu, vyřešit krátkodobý storage a udělat dobrý mix větru a slunce, které se nějakým způsobem doplňují, a postavit toho o něco víc, a to něco není příliš mnoho, je to prostě v řádu dva. Třetiny. No. No třetiny, ale když bychom chtěli to ještě jako dostávat do vodíku, tak prostě jo, jako postavit toho o něco víc, než spotřebujeme. A dohromady se na těchto řešeních dá docela rozumně postavit ta obnovitelná energetika. Při znalosti současných technologií. A se současnýma cenama v principu. Až na ten krátkodobý storage, který my nespoléháme na nějakou exponencialitu vývoje a dalším poklesu cen a tak dále. Ale mně přijde dobrý ještě doplnit jako s tou cenou. Dneska se z větru a slunce vyrobí kilowatt hodina asi za korunu. Když vezmu celkový náklady na to vyrobit, nainstalovat, starat se o ty panely, všechno kolem dokola, kapitálové náklady na půjčku, takže asi koruna pro zjednodušení, koruna za kilowatt hodinu. Z jádra, tam ty odhody se jako hrozně liší, protože to záleží... Na jaké roky to rozpočteme? Ano, záleží, jako jestli to bude fungovat na 60 nebo na 80 nebo třeba i na víc let. A jak moc jsme optimističtí ohledně toho, jak dokážeme stavit velké stavby, ale pohybujeme se, kdybych byl hodně optimistický, tak třeba 2 koruny, realističtější odhady třeba 3,50 na kilowatt hodinu, jenom ta prostě výroba z jádra. My pokud toho větru a slunce nainstalujeme jako s dvojnásobným nadbytkem v Evropě, tak jsme pořád na 2 korunách. Znamená, my můžeme za 2 koruny na kilowatt hodinu toho nastavit tolik, že vlastně půl té elektřiny můžeme vyhodit. A my nemusíme vyhazovat, my větší čas můžeme převést do vodíku. Je obrovský potenciál, tomu se říká superpower, jak dále jako ale zužitkovat tu superpower. Mm-hmm. Jo, že my můžeme jít právě i potom ukládat jako ve velkém potom do toho vodíku, můžeme se řešit, vlastně elektrifikovat další oblasti lidské činnosti, které doteď elektrifikované nebyly, a zároveň jako budeme potřebovat, když chceme dekarbonizovat, na to, aby jsme vyráběli ocel, bychom vyráběli prostě všechno to, co musíme ohřívat, tak bychom to ohřívali, že jo, elektřinou. No. Což jsou ale věci, které přijdou, řekněme, po roce 2030, možná po roce 2040, kdy už těch obnovitelných zdrojů bude postavených tolik, aby to mělo smysl o tom takhle uvažovat. Pro ten krátkodobý horizont a ta dynamika bude jiná. Teď cokoliv vyrobíme, spolkneme s potřebem. Skoro vždycky, no, tak Německo už toho postavilo hodně a plánuje ještě víc, takže se jako už v téhle dekádě se tady bude otvírat trh pro tu nadbytečnou elektřinu. Ale to, o čem mluvíš jako superpower, to je spíš výhled na 30. 40. léta. Uvidíme. Jane, Ondráši, moc krát děkuju za další video společně natočené s Fakty o klimatu. Děkuju pěkně taky Impact Hubu za zázemí, které zde míváme. Vám děkuji, milí diváci, za dosledování dalšího videa, dlouhého videa. Pokud to není první video, které ode mě z kanálu Electrodead sledujete, tak prosím pěkně podpořte mě, takže začnete odebírat tento kanál a budu rád, když taky podpoříte tady Fakta o klimatu, protože to je v zásadě neziskový počin, který žije z podpory a letos mají ještě partnera, že za každou 100 korunu nebo 1000 korun, kterou vyberou. Nebo milion. Nebo milion, který vyberou, tak dostanou další milion od partnera. Mějte krásný energický den.